Z pohledu západního světa dělíme bolestivou menstruaci na primární a sekundární, přičemž primární ovlivňuje zejména mladé ženy a projevuje se obvykle po začátku menstruačního krvácení bolestí. Sekundární dysmenorea je obvykle vyvolaná patologickými změnami na genitáliích. Klasická čínská medicína bolestivou menstruaci vnímá především jako nepravidelný tok či a krve a její městnání v důsledku stagnace či v pánvi. Při jakýchkoliv menstruačních potížích je velmi vhodná sedací koupel, kterou připravíte ze sušeného listí bílé řetkve neboli daikonu. Koupel se provádí mimo menstruační cyklus. Lze použít jednorázově, ale i například jako denní kůru po celý týden. Koupel podpoří energii v oblasti pánve a uvolní stagnace. Při křečovitých bolestech břicha se velmi osvědčuje solný obklad. Na suchou pánev bez vody dejte nahřát 1 kg soli, míchejte, dokud sůl není horká, následně ji vysypejte do utěrky nebo bavlněného polštářku a teplé přiložte na břicho či pod břišek. Přikládá se na oděv nebo i přes ručník. Nechte působit půl hodiny. Na bolestivou menstruaci velmi dobře funguje směs kontryhele, šalvěje lékařské a hluchavky bílé. Směs dílů 1:1:1 zalijte 2 dl horké vody a nechte louhovat 10 až 15 minut. Pijte jeden šálek denně, ne déle než 6 týdnů. Důkladně uvolněte a promasírujte celou oblast představující bedra a pánev. Stimulace reflexní plošky dělohy a vaječníků umožní podchytit citlivost těchto orgánech. Vybrané hormonální plošky pomáhají stimulovat endokrinní soustavu a umožňují tak homeostázu těla i mysli. Stimulace plošky plexu solaris pomáhá uvolňovat stres a napětí. Rovněž pomáhá normalizovat dýchání. Věnujte pozornost ploškám podporujícím látkovou výměnu, zejména játrům a žlučníku. Na obou rukách palcem jemně stlačujte 6. bod na dráze perikardu po dobu asi 1 minuty. Následně přejděte k nohám a podobně jako na rukách uvolněte 10. bod na dráze sleziny na nohách. Stejným způsobem ošetřete i 6. bod na dráze sleziny. Leže na zádech s pokrčenýma nohama položte dlaně na sebe a opakovaně masírujte břicho krouživými pohyby ve směru hodinových ručiček, dokud na břiše nepocítíte teplo. Nejprve masírujte zlehka, postupně více do hloubky. Položte obě ruce do oblasti kříže tak, aby prsty směřovaly dolů. Jemně masírujte celou oblast od pasu ke křížové kosti po dobu asi 2 minut. Prsty na obou rukách promačkávejte vnitřní část stehna od slabin až ke kolenu po dobu asi 1 minuty. Na reflexologické ošetření nebo kurzy reflexní terapie se můžete objednat na reflexologickaporadna.cz.